Já to bomba. Vidím, vidím. Kousek no, na hajzli. To bylo super. Zabili právě na hajzli. Thank you.
toho solo. Zase bude na srny, zase to bude. Celou cestu zpátky poslouchat. Ale to nevadí. Já vám musím poděkovat. Jsem naprosto skvělý, úžasný. Děkujeme vám za super večer. Díky moc. Jste super. Doučíme se s váma. Edovány! Díky moc. Ещё меньше!